Ahoj, chodíš do školy, kde během výuky aktivně využíváte moderní technologie? Pokud ano, můžeš vyhrát pro sebe a celou svoji třídu jednu ze skvělých cen. Natoč video, jak super je výuka díky technologiím a přihlas si na webu správnáškola.cz. A o co se hraje? O výlet s celou třídou se zajímavým programem nebo příspěvek na školu v přírodě a další ceny. Více informací o pravidlech soutěže i cenách najdeš na webu správnáškola.cz. Stačí kliknout na kartu zde, asi tam.